zápas zhodnotím tak, že jsme měli v úvodu dvě velké šance, nedali jsme. A Ďáblice šli za vítězstvím. Důraznější, bojovnější soupeř. Bylo vidět, že hrajou o to, že se chtějí udržet a všechny tyhle atributy nám bohužel ve hře chyběly. Snažili jsme se přizpůsobovat spíš stylu hry domácích, než aby jsme hráli to, na co jsme zvyklí. Prostě nám ten zápas nesil. Myslím, že jsme hráli strašně. A bez pohybu, Ďáblice byli důraznější a prostě si to zasloužili. A my jsme tam ze začátku měli dvě šance, které by, kdyby jsme proměli, tak to asi ten zápas vypadal jinak, protože by to museli asi otevřít, ale jinak jsme byli prostě horší a zaslouženě jsme prohráli. K zápasu prostě myslím si, že první půle byla lepší, jakoby herné a myslím si, že jsme byli o něco malinko lepší, měli jsme tam šance, gol jsme dali, potom jsme měli další šance a myslím si, že zaslouženě jsme vyhráli tu první půle. Potom druhá půle to byla taková rozkouskovaná hra, hodně soubojů, důraz, agresivity, tak tam se moc fotbal nehrál, tam to bylo naprosto vyrovnání, ale dokázali jsme dát i druhého gola, což nakonec se ukázalo, že je to vítězný gol. Nasazení, bojovnost, makali jsme jako tým, prostě bylo to dobrý, no. Všichni dřeli, řekli jsme si něco v kabině, že to prostě nenecháme na hřišti, že to necháme na hřišti, aby jsme prostě získali 3 body a prostě rovali jsme se jako manšaft. Dvě kola před koncem jste ve hře o umístění v první 500. Dá se tedy sezóna už teď hodnotit jako úspěšná? Úspěšná se hodnotit dá určitě z pohledu umístění, ale myslím si, že pokud budeme takovýhle výkony opakovat, tak určitě si nezasloužíme bojovat ty vyšší příčky. Úspěšný to je určitě, protože tady ten manšaf je docela mladý a furt jako se bude jenom zlepšovat. To, že jsme takhle nahoře, si myslím, že i pro nás je takový ne překvapení, ale jsme za to rádi. Do toho 5. místa je to fajn a myslím si, že jsou za náma týmy, které mají větší ambice, takže já myslím, že my jsme spokojení, takže když skončíme 5., 6., tak prostě ta sezona si myslím, že je povedená a jsme spokojení. Jako v tomhle okamžiku nic si nemyslíme, prostě my chceme vyhrát na Zličine v tomhle okamžiku prostě. Já jsem říkal hráčům, že i kdyby jsme před zápasem s Braníkem, že i kdyby jsme jakoby teoreticky možná zachránění, říkám prostě chceme do konce sezóny každý zápas vyhrát. Prostě jak, na to nemyslíme, my chceme vyhrát každý zápas do konce. A potom po 30. kole uděláme čáru a uvidíme, jak jsme na tom, ale já po dnešním zápasu věříme, že to zvládneme. Tak řekli jsme si, že se prostě budeme snažit ještě udělat prostě minimálně z těch 3 zápasů, jsme měli 7 bodů. Řekli jsme si, že se nebudeme ohlížit na nikoho, že prostě si jedeme prostě zápas od zápasu a prostě jedeme jenom sami na sebe, no. Nebudeme se na nikoho ohlížet, prostě chceme vyhrát každý zápas. Tam je strašně moc okolností, které budou nastat. Vidíte motorhle B minulou sezonu, kde de facto hrál o záchranu a teď vlastně hraje o vítězství v přeboru. Takže ty soupeři a ta soutěž je tak vyrovnaná, že záleží hlavně samozřejmě na vstupu do soutěže a ten klid a hlavně, aby kádr byl zdravý, takže ono přece je to přebor a tam hraje roli strašně moc faktorů. A víte už, jaké budou v letě pohyby v kádru? Zatím jsme to víceméně neřešili. Já vím, že se má někdo vracet z hostování, ale to je předmětem ještě nevíme. Již těžko říct, říkám, ten tým je mladý. Samozřejmě příští rok zase vypadá to, že i Kopanina se stoupí, půjdou nahoru Tempo nebo Střešovice. Myslím si, že se to zase zkvalitní a ten přebor bude zase víc vyrovnaný. Chtěli bychom být zase takhle motat se kolem toho 5. místa a být prostě pro tu špičku nepříjemný,
bohužel my docela ne ztrácíme, ale třeba dneska jsme ty body darovali úplně zadarmo zbytečně, takže asi tak.